Takže ahoj tady, vítejte u dalšího videa, já jsem Glamrobony 9, dneska jsem tady společně s Rikulou, Brikulou, že? No a dneska budem čumět na shorty, no minule se to jmenovalo čumím na shorty, ale to radši jsem nazval koukám na shorty a to není tak divné, to prostě čumím, to divné zní. Minule tady 5 lajků a 14 hlednutí nebo kolik tam je, takže to, což celkem jako dobrý, no, tak jsem to ještě to, chtěl jsem procesory a tohle a prostě... Ne, to dělal Glamrock. No, já ti dám taky Glamrock. No a prostě jdeme reagovat na nějaké ty shortičky, co tady prostě najdem, takže jdeme na shorty, takže jdeme na to. Já no, se stydím, že to jsem udělala. No, ne, že reagovat, ale jen se prostě na to dívat. Já to mám tady sám, to znám, to je tuperka. Teďka máme odběr, ne? Já když držím dietu bílajky. Like, okay. Bo já ti dokážu pět tyrange. Hej, na věc. To je jenom India. Pánč upeje tyranga dědo. Pánč upeje jako tyranga, tak já bíš upeje jak tyranga, já třeba vám se bese lege. Bo já dědo nám jako měli lajky sad pe lagana. Čel, díky, mě ty tyranga jako, pal mi jak saval ka jáp dě. 75,000 lajků, ok. अच्छा ये बता तिरंगे में कितने कलर होते हैं भैया पांच रंग होते अच्छा पांच रंग होते मतलब कौन कौन सा कलर है भैया पहला रंग होता है ऑरेंज और दूसरा रंग होता है सफेद और तीसरा रंग होता है हरा और चौथा रंग वो बीच में जगह आता है बोलते मिलू बेटा तो चार रंग हुए पांचवा रंग तो तूने बोला ही नहीं भैया मेरे को पांचवा रंग जब पता चला जब मेरे बाबा शहीद हो गए उनने मेरे फुटके हम तेरे रंग से रबसे मरागो ताकि तू सुन ये दोबारा चल बेटा आज मुझे पता चला तिरंगे में पांच रंग होते हैं अच्छा ना शॉट ये ले ये já jsem to nedíval, sorry. Jo, to jsme viděli lidi v prvním videu, tohle video, pamatujete? To jsme viděli v prvním videu. To jsme viděli v první short, to byl můj první short video. Já se nebíjím, co respekt. Tohle jsme viděli, jo. Tohle jsme viděli lidi, ale můžeme se pana to znovu. To jsem viděl v prvním videu shortu, tohle jste. To jsem viděl, jo, to jsme lidi viděli, tohle si pamatujete, pochopili, jako to skvělé video, tak se mě podívejte na short, čumím na short, jo, no, koukám na short. O, je jeho chytne to mimo. Respekt. Taky mluv na něco, ne? No člověk. Jednou Tereska přišla se zajímavým short, nápadem. Jo, a tak, šo, mám. Jo, to jsem tež jednou viděl už, ale na světě to nebylo. Jsme ze sebe udělat ty kamery. No, ale nejdřív jsme museli všechny rozsvítit. A úplně to tak lehký nebylo. Já jsem tam dal. Kolik smalíku na maminci tam dal. Já, dej tak tři smalíku. A pak přišel čas na izolepu. Tak jsme to začali na sebe pořádně lepit. Nejdřív Tereska, pořádně. Tak, či to bude celkem sluší. Kopírovat. Nějaké ty písničky, to nebylo mít kopírovat. Ne? To bylo úžasný. Tak čau. Čum. Kamarád mi poslal mapu. Pajos, na nás dá. Že se mám dostat z Bedrock klece. Jo, to... Když pajos. Jsem se kouknul, pajos. Jak vlastně mapa no, vypadá, byly tam cedulky. Rozhlédl jsem se po mapě, viděl jsem hopr, v kterém byly čtyři řečky a v čestce byly čtyři stringy a v druhém hopru byly čtyři dřeva. Kouknul jsem se do craftingu, co tak z toho můžu vykraftit, když jsem se koukal FB-tkou, viděl jsem nade mnou truhlu, kde byl jeden šíp, napadlo díky moc, mě, dejte odběr, snažím že budu muset udělat luk a trefit target block, který aktivuje... No to jako já se snažím dát sakra... Maria. A to bych kvůli zabiju! Zase tady ruší vydám. No a ačkoliv mimochodem jako já se snažím dát do konce srpna 100 odběra, to mám 70, takže okay. Furt mi to skáče 70, 71, 70, takže mi už tam nech... Dejte ten odběr a nechte ho tam. No a já chci teda 30 odběratelů do konce srpna chci dát, ještě abych měl stovku, takže to dejte a dobré, jdeme dál. Penzru vypadlo jedno dřevo, proto jsem se koukl ještě jednou jo, jo, ještě jednou, a viděl no. Jsem další hopr. Opatrně jsem zničil crafting a v hopru byly dvě tyčky a jeden string. Potom jsem si udělal prut, přitáhl jsem dřevo, udělal si loďku a položil jí za bedrock klec a vylezl jsem. A jak bylo napsané z jedných na cedulce, tak jsem se dostal z vězení a to znamená, že mi můžeš dát odběr. Kamarád... Ježiš, to je to. To je Daisy. Jo, to je to. To je to dobrý video! Tak
Tak to je dobrý, no, tak... Ježišmarja. Co to za úsměv? No, tak já nemůžu to zkusit, co se našlat. A pojď reagovat, nečím to na videa, pojď se reagovat na sebe. Mně to nepřijde. Ach, jak je zabít. Mně to nepřijde. A už to nebaví. Už. Tisíckrát už viděl, no dobře. A jestli najdu nějakou Roxy, tak to napíšu nějaký komentář. Jestli nějaká se o dnešní čtvrtek objeví vůbec. To je Jason. Haló. Nech, no. Já to už jsem zase. Ten Japonec, to jsme měli taky. Tohle video jsme, myslím, teď měli lidi, ale tak znovu. Repete, jak skáče Bonnie. Ježiši Kriste. Tě zab... Co to... Dobrý, se na mě slyšíte, no. Co je? To je hustý. To je dobrý. Tak se to trošky tak sebe. To je hustý, vidí? Já se zabiju! Co furt říkáš? Já tě zabiju, fakt. Řík. No ale jo, běž. Dobré, šla pryč. A je to z toho, co jste říkali, jsem slyšel, to je jako já jsem jmenuji Glamrou Bonnie, takže to vůbec neposlouchám. Tak to je hustý jako lidi. Jsem slyšel, tam mluví brno, jsem zvlášť, že to někdo se upadl. TikTok. Buška. Jak běží taky si myslím. Okay. Já sobě zakoukal se, co tam byl. To se ti bylo mimo. Cože, tři? Co tam byl mimo, ty tisíc miminet, jo. Co to ty znamená? Co to je? Jo, nechci mi na videa, vůbec se nevěnuje tomu tak videa. Jo, to je hodně sranda na pomalíště, prosím, uslíš. Já nevím, poslouchat, já teď. Ježiš, Roxy. Tady Roxy a Freddy Glamrock. Tohle je chrama, děj se. Podívej. Víš co, ne? Takže venku je krásně, rostlinky. Kevin je připraven na léto. Prostě se blíží léto a Kevin vypadá takhle. Zima se blíží už. Tahaj s tím už. Tahaj mu. Tuhle skvělou košili, ale byla pokrčená jako sprt, takže jsme ji museli vyžehlit. Jo, museli ji vyžehlit. Díky, Kevine, že jsi nepomohl. Jo, ty jsme byli ready a začali jsme žehlit. Kevin, vy taky občas... No, já poslouchaj, ty v pozadí, tož ta brikuna, jiné brikuna asi. Měli jsme hotovo, jdu ho převlíkat. To je frajer. Košili to neskončilo. Našel jsem i tyhle plavky. Tenhle stylový řetízek a brýle z netopír.store. Kaloty šly sundat úplně nejhůř. Ale nakonec se vše povedlo. Hotovo. A Kevin vypadá jako pořádný beach boy. Tak jo. Co? Beach boy. Že... Ty žeráš Fortnite a nelíbí se to fotrovi. Ne, mega snadno. Tak jo, borci, spadneme do lazy, tam se trochu nalutíme. Tak to je hustý, to dobré. Vole. Ten vůl zas hraje tu blbost. Neřví to ale... Takže lidi, tohle bude pro toto video všecko, mějte se krásně, stěle šurce vám se líbí, pro další video, dejte 7 lajků, mějte se krásně a zdarec.